Vážené kolegyně, vážení kolegové, vzhledem k opatřením spojeným s koronavirem jsme byli nuceni změnit formát naší letošní výroční konference. Neuskuteční se tedy standardním způsobem, ale novou distanční formou, uspořádanou v pražském hotelu Hilton. Bylo by omylem si myslet, že distanční forma není schopna kvalitně naplnit odborný program. Naopak je schopna řadu věcí posunout dále a umožnit i situace, které by standardní forma neumožňovala. Z tohoto zatím stroze vypadajícího sálu vznikne komfortní interaktivní studio, ze kterého budeme vysílat jednotlivé části odborného programu. Nebudete ochuzeni o žádné obvyklé odborné aktivity a prostřednictvím studia se stanete součástí edukačních kurzů, přenosů z operačních sálů, panelů jednotlivých sekcí, přednášky Evropské urologické společnosti profesora Štencla, satelitních sympózií i členské schůze. Jsme si vědomi toho, že nedílnou součástí konference jsou i společenská setkání, a proto se je v době konference spolu s našimi partnery snažíme uspořádat přímo ve vašich městech. Těšíme se na vás na všechny, ať už ve formě distanční nebo při osobním setkání.